že jste se přišli rozloučit s prvními nízkopodlažními trolejbusy v Brně, které po čtvrtstoletí končí v provozu s cestujícími. Příští zastávka Sušilova. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Šelepova. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, poslední zastávka v tarifní zóně 100. Zastávka Šelepova. Poslední zastávka v tarifní zóně 100. Příští zastávka Slovanské náměstí. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 101. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Slovanské náměstí. Tarifní zóna 101. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Skácelova. Zastávka Skácelova. Příští zastávka Příbram. Zastávka Příbram. Příští zastávka Vozovna Komín. Zastávka je na znamení. Zastávka Vozovna Komín. Příští zastávka Optátova. Zastávka je na znamení. Děkujeme, že jste se přišli rozloučit s prvními nízkopodlažními trolejbusy v Brně, které po čtvrtstoletí končí v provozu s cestujícími. Zastávka Optátova. Příští zastávka Antropos. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Čtvrtě. Zastávka je na znamení. Zastávka Čtvrtě. Příští zastávka Kamenný vrch. Zastávka je na znamení. Zastávka Kamenný vrch. Příští zastávka Jircova. Zastávka je na znamení. Zastávka Jírovcova. Příští zastávka Belova. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Belova. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Kohoutovice Hájenka. Konečná zastávka. Kohoutovice Hájenka. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Příští zastávka Belova. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Belova. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Jircova. Zastávka je na znamení. Zastávka Jírovcova. Příští zastávka Kamenný vrch. Zastávka je na znamení. Zastávka
Kamenný vrch. Příští zastávka Čtvrtě. Zastávka je na Znamení. Zastávka Čtvrtě. Příští zastávka Antropos. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Jundrov most. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Vozovna Komín. Zastávka je na Znamení. Zastávka Vozovna Komín. Příští zastávka Příbram. Zastávka Příbram. Příští zastávka Skácelova. Zastávka Skácelova. Příští zastávka Slovanské náměstí. Prosím pozor, poslední zastávka v tarifní zóně 101. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Slovanské náměstí. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Šelepova. Zastávka je na Znamení. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 100. Zastávka Šelepova. Tarifní zóna 100. Příští zastávka Sušilova. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Česká konečná stanice. Česká konečná stanice. Prosíme cestující, aby vystoupili. Naschledanou. Příští zastávka Sušilova. Zastávka je na Znamení. Zastávka Sušilova. Příští zastávka Šelepova. Zastávka je na Znamení. Prosím pozor, v této zastávce končí tarifní pásmo 1. Příští zastávka Slovanské náměstí. Prosím pozor, následuje tarifní pásmo 2. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Slovanské náměstí. Tarifní pásmo 2. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Skácelova. Zastávka Skácelova. Příští zastávka Přívrad. Zastávka Přívrad. Příští zastávka Vozovna Komín. Zastávka je na Znamení. Zastávka Vozovna Komín. Příští zastávka Otkátova. Zastávka je na Znamení. Děkujeme, že jste se přišli rozloučit s prvními nízkopodlažními trolejbusy v Brně, které po čtvrtstoletí končí v provozu s cestujícími. Zastávka Otkátova. Příští zastávka Antropos. Zastávka je na Znamení. Zastávka Antropos. Příští zastávka Čtvrtě. Zastávka je na Znamení. Zastávka Čtvrtě. Příští zastávka Kamenný vrch. Zastávka je na Znamení. Zastávka
Zastávka Kamenný vrch. Příští zastávka Jírovcova. Zastávka je na Znamení. Zastávka Jírovcova. Příští zastávka Belova. Zastávka je na Znamení. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Bohoukovice, Hájenka, konečná zastávka. Bohoukovice, Hájenka, konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Příští zastávka Belova. Zastávka je na Znamení. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Jírovcova. Zastávka je na Znamení. Zastávka Jírovcova. Příští zastávka Kamenný vrch. Zastávka je na Znamení. Zastávka Kamenný vrch. Příští zastávka Čtvrtě. Zastávka je na Znamení. Zastávka Čtvrtě. Příští zastávka Antropos. Zastávka je na Znamení. Zastávka Antropos. Příští zastávka Jondrovský most. Zastávka je na Znamení. Zastávka Jondrovský most. Příští zastávka Vozovna Komě. Zastávka je na Znamení. Zastávka Vozovna Komě. Příští zastávka Přívrap. Zastávka Přívrap. Příští zastávka Skácelova. Zastávka Skácelova. Příští zastávka Slovanské náměstí. Prosím pozor, v této zastávce končí tarifní pásmo 2. Prosím pozor, v této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Zastávka Slovanské náměstí. V této zastávce končí tarifní pásmo 2. V této zastávce je garantována přestupní návaznost se spojem v opačném směru. Příští zastávka Šerepova. Zastávka je na Znamení. Prosím pozor, následuje tarifní pásmo 1. Příští zastávka Sušilova. Zastávka je na Znamení. Zastávka Sušilova. Příští zastávka Česká konečná stanice. Česká konečná stanice. Prosíme cestující, aby vystoupili. Naschledanou. Děkujeme, že jste se přišli rozloučit s prvními nízkopodlažními trolejbusy v Brně, které po čtvrtstoletí končí v provozu s cestujícími.